Strana 20, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Jdeme na ní, je krátká. Letadlo při startu vážilo 310 950 kg, při přistání vážilo o 40 000 kg méně. Kolik kilogramů vážilo letadlo při přistání je úloha A a já si udělám jenom takový kratičký zápis. Takže start, a teďka ta váha na startu. Opíši kilogramů. A přistání. Přistání, přistání a o 40 tisíc kilogramů méně a šipka. Ne ukáže, než při startu. Tak, pravítko přiskočilo tam, kam mělo, protože podtrháváme zápis A. Jakže byla ta úloha A? Kolik kilogramů vážilo letadlo při přistání? Takže start 310 950 minus to, co spotřebovalo. Tak, aha, minus 10 000 rozkládám, jsem na 300 tisících a ještě minus 30 tisíc, to jsem na 270. Pardon, 270 950. Takže při přistání vážilo letadlo 270 950 km, kilogramů. Juj. Mm -hmm. Mám to správně. Bečko, proč letadlo vážilo při přistání méně kilogramů? Tak schválně, jestli na to přijdete. Chviličku počkám. Nápady. Mm, zajímavé. Řešení. Letadlo vážilo méně, protože spotřebovalo palivo. Takže vy, co jste říkali, že vyházeli kufry nebo vyskákali padákem? Ne, ne, ne. Letadlo je poháněno motory, a ty létají na benzín, na palivo, takže ten při letu ubývá. Tak, to bylo B. A teďka C. Kolik kilogramů by letadlo vážilo při přistání, kdyby spotřebovalo o 1000 kilogramů paliva více? Takže by nespotřebovalo 40 000, ale 41 000. A to já si můžu pomoct, protože bez 40 000 už to znám to je 270 950, takže od toho odečtu ještě 1 tisíc. Tak, a jak to bude? Jo, 270 bez jedné, to je 269 tisíc a tady to se mě nehejbe. To zůstává stejné. Jo? Ano, jo, a tady to vzali nejdřív bez 40 tisíc bez 40 a potom bez tisícovky. Já jsem si to trošku zjednodušil, no ale dostali jsme se ke stejnému výsledku. Tak fajn, docela zajímavá slovní úloha s tím B, kdy jsme museli trošku přemýšlet, proč letadlu ubývá jeho hmotnost.